Co? Siky, dojezd 20 km, to nedejme na tu mělku, tyho. Či to máš auto, či to kně, no. Takže já bych chtěl představit Pepu Hůžbabera, našeho nejlepšího technika. Já si myslím, čau Pepo. Ahoj. Kolik, jak se dneska cítíš? Na jedno, to je gol. Na jedno? Jeden gol. Na jedno si můžeme na potom. Takže jmenuji se Přema Kovář, jsem brankář Slavie Praha. A Přemo, jak to dneska vidíš, kolik dáš gol? Tři. Dobrý, takže si myslím, že dám tři. Takže čau, já jsem Honza Sikora, jsem záložník tady v pražské Slavie a dneska dám 2 ze 4. Ahoj, já jsem Jarda Zmral, jsem dneska od rána v práci, strašná zima. A trefím se tak jednou, možná dvakrát. Ahoj, já jsem Pepa Užbauer a jelikož je velká zima, tak si myslím, že dneska nedám ani jeden gol. Děkuji. Tyhle, to fouká vítr, kámo, to se netrví. Dobrý, je to po větru. Hezky, hezky, Pepo, hezky. Ej, tyhle kousek, ale. Máš zkušební, ne? Ty říkáš, že nedáš ani jeden, vole. Hezky. Nekopíš mi to vzal vítr, viděl jsi to? Jo, vzal to, no. To je rozpíl. Jeden, jo. Jo, jeden. Už ho stojí jak Ronaldo. Ty král. Můžu, jo? Na velký vápno. Pokaž tam děti s kočárkem. Hezká. No jej. Skoro. Je tady někdo, kdo dal třeba 0? Jo. Jo. Se stane. Abych to nebyl sám, Kova. Hele. Bej to na trávě. Bej to na trávě, tak už tam máš. A minimálně dva. Ale jestli dám jeden, tak nemůžu jít ani novu, tyjo. Mě nestará neudělání v oběd, jo. Jo. Hele! Ale spadlo to nevím, ale spadlo to jednou. Já jsem nic toho nechtěl nechat, víš jak. Siky, musíš dělat aspoň jeden, až neplatíš. Ne, když jsi na čáru, já jsem kopal taky z čáry. Ale už Bane, kopal z čáry. Kopal jsem z čáry. Ne, už Bane, kopal z čáry. Nazdar, vole. Tak koukej. Kouká dobře, ale. Hezky, počkej to. Ty to není možný, ne tohleto, tyjo. Nic, já rád zaplatí asi. Já to bylo moc. Ty vole, to fouká vítr, ne? Ty vole! Všichni to kopali, nejlepší podmínky. To kopali, to neplatí tohle, to je aspoň. Neplatí. Dvakrát, skočí. Vole! Kopej silnější, Jardo? Cože? Hezky, Jardo, hezky. Jardo, když nedáš gol, tak to platíš, víš to je? Jo, jo. Hele, to vypadá, že to až zaplatíš, jo? Oh, oh, Jardo, co je? Jardo! Už Jarda je nervózní, tyjo. Jardo, hezky, Jardo. A může vyhrát, Jardo, ještě můžeš vyhrát ještě, hele, Jardo. Já se domů se, víš. Rozdělili jsme si to poctivě. No, ale dobrý, jako. Fakt dobrý. Čau. Kluci, tak já jdu, čau.